Dobrý den, vítám vás u 7. lekce kurzu Poznáváme Excel. Dnes se zaměříme na grafy, grafické stvárnění dat. K tomu slouží karta vložení. Abychom mohli graf vložit, tak potřebujeme nějakou datovou tabulku. Tak já jsem si připravil pro naše účely pár takovýchto datových tabulek na jednotlivých listech našeho sešitu. Tak ta první třeba uvádí přehled prodejů za první týden v lednu. Co se prodávalo, je pro tuto chvíli pro naše účely nepodstatný, dejme tomu knihy. Tak pokud jsme na kartě vložení, tak vidíme skupinu grafy a v nich jednotlivé typy grafů. Začneme tím nejjednodušším, což je zřejmě sloupcový graf. Když rozbalíte nabídku sloupcového grafu, tak vidíte různé ty podtypy, dvojrozměrné, trojrozměrné grafy, ještě ve sloupcích, ve válcích, kuželech a podobně. Tak zase tím nejjednodušším začneme. Skupinový sloupcový graf. Ťuknete. Stačilo umístit kurzor do libovolné buňky v té tabulce a Excel se rozhodl, že vezme celou tu tabulku a vyjádří grafem. Takže vidíte, že graf je rozdělený na dvě osy, svislou a vodorovnou. Všechna data si bral z té oblasti té tabulky, takže ona je rozdělena na takové tři, bych řekl, barevně označené skupiny oblasti. Zelená oblast představuje, nebo v grafu ukazuje legendu, což znamená, jaká barvička patří ke kterému sloupci, že třeba modré vidíme, že bude pondělí. Nahoře je druhá oblast, fialově ukázaná, tak to jsou zase názvy těch jednotlivých kategorií, které sledujeme, tak v našem případě jsou to hodiny toho dne. No a sloupce se vykreslí tak vysoko, jak říká číslo, které zjistil v buňce graf. Vidíme ale, že tenhle graf není úplně moc přehledný, protože máme zde řadu, kromě běžných dní, ještě celkem a položky. A řada celkem ukazuje součet všech 7 předchozích řad. Znamená to také, že v tom grafu vidíme takhle 7 řad datových, a ta 8. řada je takhle vysoká, protože je to součet všech těch 7 předchozích. Možná jsme si ani nevšimli, že za tou vysokou řadou je ještě jedna položky, to je zase moc nízká, není vůbec vidět. Tak zkusíme si maličko pokročilejší znalost. Zkusíme si vybrat jenom část dané tabulky. Graf odstraníme, ačkoliv se nám krásně povedlo ho vložit. A odstraníme ho tak, že klepnu takhle na tu jeho hranu. Klávesou delete, on zmizne. Tak dejme tomu, že budeme chtít pracovní dny jenom do 14. hodiny. Tak to tomu grafu vysvětlíme označením. Označíme si buňky A4 až G9. Máme pracovní dny od 9 do 14 hodin. Teď, když na kartě vložení vložíme sloupcový graf, ten samý, tak vidíte, že opravdu tabulka vznikla pouze z této oblasti. Zároveň si můžeme ověřit, že grafy jsou skvělý nástroj na odhalování výkyvů. Anomálie vám ukážu. Mně třeba, když jsem se podíval na tu tabulku, tak mě na ní nezarazilo nic v těch číslech. Všude jsou prostě trojice čísel nějakých, že? Průměr vždycky tak okolo těch 300. A najednou takovýhle sloupec. Pondělí v 10 hodin máme 802 knih prodáno. Tak to je divné, protože tak velký výkyv zřejmě bude nějaká chyba. A taky ano, člověk, který opisoval nějaké podklady, tak špatně přečetl trojku, napsal místo ní osmičku, takže místo 302 je 802. Předvedeme si, že graf je s tabulkou svázán. Reaguje na změny v tabulce. Když teda opravíme 802 na 302, 302, Enter. Graf se překreslí a ukáže ten aktuální stav, jak je to nyní. Další případ je ten, že nechceme takovouhle souvislou oblast v tom grafu, ale často potřebujeme oblasti, které neleží vedle sebe. Například si řekneme, že potřebujeme jenom liché hodiny toho dne. Sudé chceme vynechat. Tak opět odstraním graf. Klávesa delete.
Výběr učiníme nyní nesouvislý. A to tak, že teda vybereme to, co leží u sebe, dobře, to je ta první hodina, tahle ta devátá. Pak pustím myš a s klávesou CTRL přidržím klávesu CTRL úplně vlevo dole a označím si další sloupce, tento nesouvislý výběr. Všimněte si, že zmizela ta černá hrana okolo té oblasti, protože teď už to není vybraná oblast, už je to nesouvislá oblast, nebo vícenásobný výběr se také říká. 13. hodinu vyberu stejným způsobem, 15. také. Jenom si dejte pozor, abyste takhle nepřetáhli. Musí to být pořád stejně vysoké sloupce. A 17. hodinu. Máme vybráno, můžu uvolnit klávesu CTRL a máme tedy nesouvislý výběr. No a vložíme graf. Vložení, sloupcový, tento první. Pokud si chcete vybrat jakýkoliv jiný, nechám to na vaší fantazii a odvaze. Tak a opravdu všimněte si 9., 11., 13. a tak dále, samé liché hodiny. Tak to jsou tři možnosti, jak vložit graf. Stačí první možnost, pokud máme tabulku připravenou tak, že chceme zobrazit všechno, stačí klepnout do libovolné buňky a vložit graf. Pokud chceme vybrat pouze něco a leží to u sebe, tak souvislý výběr. A pokud to neleží u sebe, tak s klávesou CTRL nesouvislý výběr. Zkusíme si teď, jak fungují jiné typy grafů. Klepněme si na list teploty a tady je zase nějaká tabulka, která mi ukazuje, jak v průběhu toho nějakého času, máme tady jenom leden tedy, jak v průběhu času stoupala, klesala teplota. Vložíme si graf a ty grafy, které považujeme za standardní, jsou tři. Sloupcový graf, ten se používá úplně nejčastěji, potom je spojnicový, někdy se říká nesprávně čárový, a výsečový, nebo jak jsme slýchali na televizi Nova, koláčový kdysi, že? Tak když přidržíte chvilku myš nad libovolným tlačítkem, tak vyběhne nápověda, čili u sloupcového grafu vidíte, že říká slouží k porovnání hodnot různých kategorií. A to jsme viděli, měli jsme tam několik kategorií a porovnávali jsme ty jejich hodnoty. Spojnicový graf většinou reaguje na nějaké změny v čase. Říká, že spojnicové grafy umožňují zobrazit trendy v čase. Tady máme třeba průřez celým tím měsícem na tomto. Tak tady to je tabulka, která je vhodná asi pro spojnicový graf. Výsečový graf potom ukazuje, kolik procent nebo jakou část z celku, ze 100%, že, si ten, který subjekt ukousne, která mu patří. Tak vyzkoušíme si spojnicový graf. Chceme to z celého měsíce, stačí klepnout do libovolné buňky a klepneme si na spojnicový graf. A opět je tam na výběr několik možností. Zřejmě nejpochopitelnější bude tahle ta první. Spojnicový graf. Tak vyrobí čáru, která klesá, stoupá podle hodnot, které našel v tom dalším sloupečku. Pokud je něco v mínusu, čili klesá to pod nulu, tak si všimněte, že tadyhle máme tu nulovou hodnotu a opravdu to vykresluje i do mínusových hodnot. Samozřejmě stejně jako tato tabulka má více sloupců, tak i spojnicový graf může mít nebo obsahovat více sloupců, potom těch čar by bylo více. Třetí typ grafů je tedy na kartě vložení výsečový. Výsečový graf, jak jsme říkali, ukazuje podíl z nějakého celku. Tak opět máme tady nějakou tabulku, která porovnává výsledky firem, abychom nezaváděli nikoho nebo nepoškodili špatným jménem. Vymyslel jsem si jména firem Alfa, Beta, Gamma. A kolik mají zákazníků na trhu a chceme je porovnat mezi sebou. Tak mohli bychom třeba zvolit sloupcový, vypadá to takhle, nebarevně, ale výhodnější bude, nebo možná hezčí bude, výsečový graf. Třeba tento prostorový takhle. A ťukneme. Výsečový graf má jednu zvláštnost, dokáže zpracovat pouze jednu datovou řadu. Tady si všimněte, že každý z těch datových bodů dostane jinou barvu, ale pouze jeden řádek. Pokud bychom chtěli zpracovat třeba tady v tom lednu více, takhle více sloupců a řádků,
a vložit výsečový graf, tak výsledek nebude odpovídat tomu, co jsme označili. Řešíme pouze řadu pondělí, čili ten první řádek, úterý, středa a tak dále, nikde tady nevidíme. Takže to je pro dnešek vše. Příště si ukážeme, jak s takovýmto vloženým grafem ještě dále můžeme pracovat a manipulovat. Těším se na shledanou.